Krásný den po druhé v neděli, pokud sledujete toto video v den vydání. Slibovaný díl fiktivní unoště je tady. Podařilo se mi to usilovným hledáním zlomit. A tak si můžeme projet linku 218 z Unhoště na Trněnou Bezděkov na mapě fiktivní Unhošť. Tak, pojďme na to. Vzal jsem si faceliftovaný Citaro Mercedes-Benz O530. A vzal jsem si ho z toho důvodu, že mi v rámci fiktivní Unhoště přibyl tenhle ten repentík, který by sem měl patřit. Tak ho zdůraznuju měl, protože samozřejmě se můžu šeredně mýlit. Jedeme ze stanoviště 2 a bude to linka 218. Je to trošku takový zvláštní, protože mapa fiktivní Unhošť vznikala původně jako mapa reálná. Ale jak si můžete přečíst na fóru, tak tam došlo k únavě tvůrců nebo tvůrce. A mapa byla ukončena nereálně, takže tady, teďko kolem nás, je skutečná Unhošť. Takže můžeme obdivovat domečky. No já se tady ještě zastavím tady, protože linka 218 přijíždí sem a tady má výstupní zastávku. Nástupní mívává tady, když jede ze stanoviště 2. A odstavný pás je tady, takže tady by se na odstavku couvalo. Ale o to byste si přečetli readme této mapy. Bohužel si budete muset, pokud tu mapu chcete přečíst kompletně první příspěvek ve fóru, odkaz bude pod videem, nebo respektive už je. A tam bude vše podstatné vysvětleno přímo od autora. Tedy co si stanout, kde si to zajistit a tak dále a tak dále. Tentokrát je ta instalace trošku taková jako skládanka, ale naštěstí jenom ze tří dílů. Takže asi není problém. Já osobně doufám, že mě už nebude pronásledovat Černý Petr, jako mě pronásledoval v mnoha videích z Bratislavy, teďko v červenci, plus dnešní polední, který jsem slepil fakt na poslední chvíli, abych nahradil tohleto videjko, které právě začíná vznikat. Ale já už si věřím, že by se to mělo podařit. Ale dosti kecání okolo. Odbrzdíme si. A jedeme. Jinak autor říká, že navigaci dával jenom tam, kde se odbočuje z hlavní, takže ji asi moc často neuvidíme. No a jedem. Tak, já jsem se zase trošičku opřel kolem o obrubník. Tadyhle ty chodníky mají ty obrubníky docela zvedlý a samozřejmě o hrbolaté silnici nemluvě. Mapa je dost náročná, jak varuje autor. A tady jsme měli najít zastávku restaurace Slován. Tak samozřejmě tyhle ty místa taky autor varuje, že AI vozidla neumí jezdit přes značky
kde je přednost v jízdě, v tomhle tom zúženém místě. Takže se na to musíme dávat bacha. Tak a tady je to přesně ta situace, kdy pojedu po hlavní a nebudu tady odbočovat nikam. Tak, stále čekám, kde se mi objeví zastávka a restaurace Slován. Ale ona by někdy přijít měla. Tak, a je zrovna trošku natěsno. Tak, to depa. Nepojedeme, ale začínal bych tady odsud. Když bych býval takhle začínal. Ale to si zase dáme někdy jindy nějaké videjko na téma výjezd z depa. Tak cestující mi bohužel budu chodit ke všem možným dveřím. Protože maličko smůly jsem si vybral, protože vždycky tyhle ty o 530 doslova typuju. A teď se mi podařilo vtipně náhodně vybrat 530, která má nástup všemi dveřmi. Já si budu muset někde najít ten manuálek k faceliftovaným 530, protože to tam někde bude popsaný. Někde totiž, když si ty 530 vybírám, tak mi to říká různý písmenkový zkratky a někde to tam bude zakodovaný. Tak. No a my opustíme Unhošť. Naše další zastávka bude Kysice. Tak si tam pinkneme dohlášení, které tato mapa tedy nemá. No ale se jde krásně. Tam tady zase něco načítalo. Jo, a já mám zapnutý pojeby hlavou a už mě to rozčiluje. Tak, nejlepší zastávce to vypnem. Tady něco problikává, přechod nám tady problikává. No, ne to. Místo pro přecházení, protože tam nebyla nakreslena klasická zebra. Nebo jestli to byl kus cyklostezky? Taky by mohlo být. Tak přesně, jak říká autor, když není navigace, jeď po hlavní. Takže se tady krásně probubláme 40. Není potřeba spěchat. Máme jenom 6 vteřin zpoždění, které si krásně držíme. Hlavně nepřelídnout zastávku, to je asi náš jediný problém. Máme tady stopku, no, taky zastavíme. Samozřejmě nejlíp tak, aby byl výhled do křižovatky. Ano, ano, a máme tam chlápka, myslím, že Zavířova, který má poznámky o kozím spřežení. Ale samozřejmě můžu si za to sám, už jsem zase hrknul o obrovník. Tak ale já jsem říkal, že se tam pohnu s tím. Tím hejbáním hlavou. Tady myslím v Advanced. Tady. Ne, na první kartě to je. Tak už jsem to zapomněl promítnout, tak teď už to nechám. A budeme si na ty obrovníky dávat pozor. A nebo pokud by mi to dneska nešlo, tak hold bychom si
vypnuli kolize, ale to by byla pro mě prohra. Teď nás čeká další zastávka. Měl by se jmenovat Praskov. Pravděpodobně takhle bez háčku, bez čárek. No a my se zase můžeme chvilku kochat po krajině. Teď když vidím tamhle ten sloup vysokého napětí, tak mi to připomíná, že autor mapy děkoval komusi za to, že mu možná zrovna tenhle ten typ sloupu opravoval. No ale hope to tady hezky. Tak já po očku sleduju nápisy nahoře, protože se nám nechce refreshnout mapa. Ale už se to asi povedlo. No, hnedky máme framingu trošku víc. Tak, ty vjezdy mezi domy se mi takhle trošku nelíbí, ale to je hold o pocitech. Dokonce 30. Krásně nám to vyšlo na motorovou brzdu. Ale už tu máme zastávku. Aha, ale přece jenom Braškov s háčkem. Ale to je přesně o tom, že neznám místní mapu. A tentokrát nám autor zastávky tady no, nahoře v tom listu pojmenoval Bezhacku Carek. Takže se omlouvám místním, že občas se mi podaří něco zkomolit. Je mě trošku překvapila značka, že tady bude semafor. Chodecký semafor a měli jsme štěstí na zelenou, což je úplně úžasný. Protože stání na zastávce jsme tam trošku chytli zpoždění. Zvláště jsme tam stavit ani nemuseli, protože jsme neměli ani výstup, ani nástup. Jak asi jste si všimli, že tady jsou značky od Etrusana, takže nápisy jsou proměnlivý. A tím pádem nebudeme neustále potkávat stejně počmáraný značky nápisama, ale logicky se budou měnit podle skutečnosti. Praškov. Toskánka. To je zastávka, která by nás měla čekat. Tím, že mi tady nepadá automaticky Ibis, tak musím dát bacha, abych na to by si to přehazoval. No, zase máme nějaké načítání. Jestli nám je byl nějaký cestující, že by tady byla zastávka? Ne, až tamhle vzadu. Tady jsou ty navigace dělané opravdu dobře. Tady bych se nebál toho, že nějakou zastávku vynechám. Já se otevřu dvoje dveře, protože nevím, kudy mi ten cizí naleze. Před ním. Když je stínu odtevřít včas, tak s ním jde. Tak já už jsem si na visu přehodil. A už nám to skočilo i nahoře. Další zastávka je Pletený újezd.
Tak, já bych se tak strašně rád kochal, ale hold se budu muset kochat, až si to video poprvé pustím. Protože ta krajina je opravdu dost dobrá. Tak asi jste si všimli i šipky na pletený újezd. Takže tady máme i tradiční australskou navigaci. Je, teď mě to přeřadilo dolů. Až jsem se nestačil divit. A první výstup. No, respektive už druhý, protože samozřejmě na první stáci na tom vystupovala opravdu halda lidí. Trošku jedno nepříjemné místo. Tak mělo by fungovat zavírání všech dveří. Tak jak má. Vyrazit dál. Budeme mít hned další zastávku, která taky patří do pleteného újezda, ale bude někde trošku dál. Pletený újezd křižovatka to zřejmě bude, podle zkratky. A nebo pletený újezd kříž. Ne, to už nevypadá, to bude spíš ta křižovatka. Ale necháme se schválně překvapit. Tak kvalita silnice nám zase klesla. Tím, že silnice pokračuje, tak si myslím, že jsme ještě nestihli zabloudit. Držím 80 minuty zpoždění. Protože se mi přes ty revolutní silnice nechce nějak moc jet. A ono se to tváří, že čas nestrácím. Teď dokonce mi to spadlo na 0,7. To znamená, jedu rychleji, než autor naplánoval. Ale myslím si, že těch 50 je tady přesně to, co to tady potřebuje. Tak, žádný výstup, zdá se. A opravdu se zastávka jmenuje křižovatka. Ale my ji projedeme. Tady jsou dokonce i kulturní šipky Safra. To mě jako překvapilo. Tak, jedem. A koukám, že kamarád začal hrát Space Engineery, což může znamenat, že mě možná za chvilku pozve na server. Ale to si myslím, že mezi tím linku 218 stihneme dojet. Přibrzdíme. Nikdo nás z budky nevychází, nikdo nevystupuje, jedem dál. Takže trněná pekárna. Jo, a teď se blížíme k jednomu místu, který je úplně nádherný. Tím, že se jmenuje Trněná zámek, tak asi tušíte, co teďko najdeme.
Tak ale musíme přestat ten přejezd hodně pomalu, protože to by měl být ten přejezd, který je hodně zvýšený. Jojks. Tak, ten byl teda. Tak, nějak ty třetí dveře nestihnu otvírat. Znovu jsem zblbnul. Znovu jsem zblbnul cestující, tentokrát malé děcko. A jak se postavit tady k tomu? Tady vidím, že mi svítí na semaforu červená, tady bliká. Čas nám samozřejmě mezi tím běží. Dáme tomu ještě pár vteřinek, koukneme si do autobusu. Samozřejmě tady už tam ta čeština trošku pozlobila. Štíplístky máme správný, který sem patří. Na pit linku, no a já se hod budu tvářit. Že ty semafory tedy nefungujou. Jo, ale my jsme se chtěli podívat na ten zámek. Sakryš. Tak výjimečně teda pozastavím hru. A ukážu, protože to je opravdu krásný model. Tak jo, pojďme zase dál. Tak, raz se nám zase trošku kousla. Před zastávkou Trněná škola. Opisuje mimo dopravní obsluhy. Tak zase jsem se tam trošičku opřel o chodník. To už mě trošku štve. Tak tentokrát tady zkusím dát pořádnějc. No tak je, opravdu je to tady těsný. Já tam nějak dozadu nevidím. Tam dělá tady ten červeňák. A tam jde přes nějaký hrb. A ještě nám tady běží chodec, taky kouzelný. Pědi ostrů, pědi záliv. Ten je teda kouzelný naprosto. Dobrý den i vám. No a uťák se podle nás nevešel. Tak mu popojedem, ať má radost.
Zraněná u zvonečku, bude naše další zastávka. Tak tady je samozřejmě zase klasická otázka, jestli tady blikat nebo neblikat. Ale to už jsem taky asi říkal ve videu moc krát. Prostě jak krásně. Hráči blikám, když měním směr, přestože jdu po hlavní. Je to jistější. Já zase ten obrubník, sakryš. Tak to ty cestující rozčiluje, to je úplně hrozný. Já si ty zadní dveře začnu otvírat jako první, to jinak není možný. Jsme Trněný a míříme do Trněný Vezděkov. No, silnice je trošku lepená. Povrch jen tak zřejmě jenom dostříknutý na původní asfalt. Dokonce i červené patníky ohraničující nějakou odbočku. Nezdá se to, ale to je trošku do kopce. Tak to přišlápneme. Ale jsme se do Bezděkova dostali. Oj, zóna 30. A ještě příčný Prahy, no tak to je něcíčko. No a my jsme na konci naší linky 218. Já se s vámi loučím. Přeji vám krásný zbytek dne. No a samozřejmě ještě se na konci videa podíváme, jak jsme jeli. Ale výsledky by měly být dobrý, tedy jen si vzpomně toho, že jsme přijeli s nějakou minutkou ztráty. A je to tady, výsledky jsou tu. Tak, největší zpoždění teda byla minuta 54 na škole. No a já se s vámi loučím. Mějte se krásně.
A u příštího videa zase někdy na viděnou.